ty nerada snídáš pravděpodobně, že? Já ráda snídám, ale já bych mu povedala jednu věc a potřebuji na to Zuzku a Melody. Počkej, Zuzi. No dobré, dobré, idem do toho. Pre mňa to sorry, ak nie je wow. Tak, čau. Oh. Sorry. Charlie Hoanieli. To je zvláštní, jste kamarádky. Ano, aha. Od začátku. Jo. Show dělá divy. Je to pro lidi, že jo? Jo, jo, no a dělá jo. To divy. Dělá to divy. No jak je to pro lidi, člověk toho hodně přejde, že jo? To je hezký kamarádství. Někdy někdo dobrý člověk a najdeme si k sebe cestu, tak to funguje. Ježíš, nic hezčího jsem tak strašně dlouho neslyšel. Je pravda, že za chviličku bude ten vánoční čas, tedy čas klidu míru, aspoň na chviličku klidu míru. Do 24. sami lidi rádi, 25. si už posílají výhružný pohled. Až na nový rok. Až na nový rok. Aby jsem pokazila náladu potom. Ale nebude, nie v jej prípade. To teda nevyznělo, že jej chcem pokazit náladu. Ne, právě, ježiš, ještě problém. Ne, ještě v klidu je před Vánocem, ještě jí máš ráda, aspoň ještě minimálně hodinku.